O záhadném mezihvězdném objektu 3i Atlas se právě objevila opravdu šokující informace. Vědci nedávno objevili něco tak neobvyklého, že se na to museli podívat mnohem blíže. Zejména proto, že se objekt blíží k nejbližšímu bodu své dráhy k Zemi a Jupiteru. Nová data odhalují, že povrch 3i Atlas se vůbec nepodobá povrchu běžné komety nebo asteroidu, jaké jsme dosud znali. Pomocí infračerveného spektrografu jsme byli schopni odvodit složení povrchu tohoto objektu. Je tedy možné, že je poháněn něčím jiným. Podle nové studie zveřejněné 31. října 2025 a uvedené v novinových článcích 3. listopadu 2025, vědci zjistili, že 3i Atlas má hlubokou vnější kůru o tloušťce někde mezi 50 a 65 stopami. A tady je zvrat. Vnější kůra je zcela odlišná od vnitřku objektu. To znamená, že vnější a vnitřní část se neshodují. Chemické složení vnější vrstvy nebylo změněno běžným vesmírným zvětráváním nebo zahříváním. Vědci se tedy ptají, jak se tato kůra vytvořila. Vznikla přirozeně, nebo se s ní mohlo stát něco podivného, možná dokonce umělého? Aby pochopili, co se děje, několik výzkumníků publikovalo nové články, které naznačují, že 3i Atlas cestuje naší galaxií již miliardy let. Je to obrovský objekt o hmotnosti přibližně 33 miliard tun. A během své dlouhé cesty mezihvězdným prostorem byl neuvěřitelně dlouhou dobu bombardován kosmickým zářením. Z tohoto důvodu se původní ledové materiály, jako je oxid uhelnatý, mohly pomalu přeměnit na stabilnější nebo méně těkavé látky, jako je oxid uhličitý. To by mohlo vysvětlovat, proč se povrch a vnitřek tak liší. Ozařovaná vnější skořápka již nepřipomíná původní materiál z jeho domovské hvězdné soustavy. Zjištění naznačují, že plyny vyvržené při přiblížení ke Slunci pocházely z této pozměněné vnější vrstvy. Ale tady se věci stávají ještě zajímavějšími. Někteří vědci předkládají radikální nápady. Věří, že trojité oko není přírodní objekt a jeho pozměněný povrch je toho silným důkazem. Proč si to myslí? Protože vnější povrch má chemické složení, které odpovídá průmyslovému povlaku. To je něco, co obvykle spojujeme s technologií, nikoli s přírodou. Skutečnost, že se vnější vrstva tak liší od materiálu jádra, tuto myšlenku podporuje. Vědci již dříve zjistili známky toho, že z objektu uniká nikl a kyanid. Tyto prvky by mohly být výsledkem chemického procesu, zahrnujícího sloučeninu zvanou nikl tetrakarbonol, látku, která se obvykle vyrábí v průmyslovém prostředí na Zemi. Stručně řečeno, tento objev otevřel dvě obrovské možnosti. Buď byl povrch tříokého atlasu změněn přírodními kosmickými procesy v průběhu miliard let, nebo se s tímto objektem stalo něco neobvyklého, možná dokonce nepřirozeného. A tady se věci stávají ještě překvapivějšími. Vědci nyní tvrdí, že tento pozměněný povrch tříokého atlasu začal vykazovat neočekávané chování, když nedávno proletěl velmi blízko Slunce. Nová data z několika observatoří po celém světě ukázala, že tříoký atlas začal svítit mnohem jasněji, než se očekávalo, když dosáhl svého perihelia. Normálně kometa postupně zesiluje, jak sluneční světlo ohřívá její ledový povrch. Ale tato kometa udělala něco velmi neobvyklého. Místo toho, aby se řídila předpovězeným vzorcem, jas komety 3i Atlas náhle vystřelil na magnitudu 9, což je mnohem jasnější, než vědci dříve vypočítali. Tento náhlý nárůst nebyl součástí žádného očekávaného modelu. A tady je řitelný impuls. Tento jev je známý jako negravitační zrychlení a upoutal pozornost astronomů po celém světě. Byla zjištěna odchylka o 4 úhlové vteřiny v pravé ascendenci od očekávané dráhy, což je statisticky velmi významné. Vypočítal jsem, že vzhledem k úrovni zrychlení, kterou odvodili a která byla uvedena na webových stránkách Jet Propulsion Laboratory pro 3i Atlas, odpovídá to odpaření
asi 1/6 hmotnosti objektu, aby získal takovýto impuls. Tento dodatečný impuls jejce, velmi malý, objektu malý impuls v opačném směru. Když se podíváme na kometu 3I Atlas poté, co se vynoří ze svého úkrytu za sluncem, což by se mělo stát během týdne nebo 2, měli bychom, pokud se jedná o přirozenou kometu, vidět velmi jasný, mohutný oblak plynu a možná i kometární ohon, který je kolem ní extrémně jasný. Pokud to neuvidíme, vyvstává otázka, co jí pohánělo. Kromě toho všeho si vědci všimli ještě jedné velmi podivné věci. 3I Atlas vypadá na koronografických snímcích modřeji. To znamená, že světlo vycházející z objektu obsahuje více modrých vlnových délek a méně červeného světla než normální sluneční světlo. Zjednodušeně řečeno, jeho barevná rovnováha je posunuta směrem k modré barvě, což naznačuje, že 3 oči Atlasu zdá se vyzařují vlastní světlo, pravděpodobně z plynů uvolňovaných při přibližování se ke slunci. Vědci tvrdí, že takové chování ještě nikdy neviděli, ani u komet pocházejících z dalekých končin mraku Oort. Podle profesora Aviho Loeho má NASA ve skutečnosti některé z nejjasnějších snímků 3IA Atlas, zachycených vysokým fotoaparátem na palubě marsovské družice. Dosud nebyly tyto detailní snímky zveřejněny. To vyvolalo velkou otázku. Skrývá NASA něco o 3okém Atlasu? Nebo je to prostě otázka čekání na dokončení oficiální analýzy dat, než zveřejní své zjištění? Ať už je důvod jakýkoliv, nedostatečná reakce NASA jen přidává na tajemnosti již tak záhadného objektu. K tajemnosti přispívá i fakt, že před rokem 2017 jsme nikdy nezaznamenali jediný mezihvězdný objekt. Ale za méně než 10 let jsme jich nyní spatřili 3. Oumuamua, 2I Borisov a nyní 3I Atlas. Je to jen náhoda, nebo tito návštěvníci vždy procházeli a teprve nyní máme technologii, která je dostatečně citlivá na to, abychom je mohli detekovat? Profesor Avi Loeb nedávno rozdělil všechny neobvyklé pozorování týkající se 3 očí Atlasu do 2 hlavních kategorií. V první kategorii uvedl anomálie, které by mohly být v budoucnu vysvětleny pomocí dalších dat. Patří mezi ně například jeho velikost, podivný protichvost, přední proud rozptýleného slunečního světla, který je asi 10krát delší než široký a směřuje ke slunci, jeho neobvyklé chemické složení a silná negativní polarizace světla. Do druhé kategorie zařadil anomálie, které mohou zůstat navždy záhadou. Patří mezi ně skutečnost, že trajektorie 3okého Atlasu je vyrovnána s rovinou ekliptiky. Stejná rovina, ve které všechny planety obíhají kolem Slunce v rozmezí pouhých 5 stupňů. Dalším podivným detailem je, že čas příletu tohoto mezihvězdného objektu se zdá být perfektně načasován tak, aby proletěl blízko Marsu, Venuše a Jupitera. Ještě záhadnější je, že směr, ze kterého objekt přiletěl, je v souladu s 9 stupni slavného signálu WOW, detekovaného 15. srpna 1977, o kterém někteří vědci kdysi uvažovali, že by mohlo jít o zprávu z mimozemského zdroje. Profesor Lowe tvrdí, že ti, kteří silně trvají na tom, že 3 Atlas je jen obyčejná kometa, vytvořená přirozeným procesem, by měli být povinni vysvětlit všechny tyto neobvyklé náhody čistě přirozenými procesy. Po průletu kolem Jupitera bude 3I Atlas pokračovat směrem od Slunce po hyperbolické dráze, která ho zavede k vnějším okrajům naší sluneční soustavy. To je pro dnešek vše. Nezapomeňte se podívat na naše nové tričko s mezihvězdným objektem 3IA Atlas. Pokud se vám líbí, kupte si ho a podpořte tak náš kanál. Přejeme vám hezký den a děkujeme za sledování.